Zálohové výživné, které by vyplácel stát a na dlužící rodiče si pak došlápnou sám, se zase odkládá. Voli děcka, počkej. Co na tom, že občas mají opravdu hlad, protože samoživitelce většinou zůstane po zaplacení střechy nad hlavou asi 500. Ale to jsou přece velký prachy, ne? V poslanecký kantýně za to vyžiješ měsíc. Na zlobivé rodiče, kteří neplatí alimenty, má ale vláda přeci jenom nějaký bič. Kromě řidičáků jim nově začnou brát i letecké a zbrojní průkazy. Jasně, no protože většina neplatičů jsou něco jako 12-letý faka, některým stačí zabavit pistolku až do konce školního roku. A oni začnou sekat dobrotu. No a když ani to nepomůže, vypněte jim Wi-Finu. Třeba z té nudy začnou platit. Druhou. Děkuju. Děkujeme.